Dobrý den. Vítejte na Babských hodech. V Hruškách. Dneska je tady opravdu velká švanda. A dnes je zakázaná nuda. Šohajové i děvčata v Hruškách jsou vždy připraveni pro jakoukoliv srandu. Babské hody, tak ty jsou vždy závěrečným zakončením krojovaných hodů. Děvčata se převlečou za šohaje a šohajové zase za děvčata. Vše s jediným cílem, pobavit se a také všechny lidi okolo. V Hruškách se děvčata se šohají krásně doplňovala a zapojila se prostě celá chasa. Máte za sebou náročnou neděli a pondělí, jak to zvládáte? Tak určitě všechny přípravy byly na hody náročné, ale vždycky se to nějak zvládlo, tak letos to nebylo výjimko, že jo. Loni nám hory bohužel nevyšly tak, jak to bylo zvykem, byl jenom jeden den, tak letos jsme rádi, že už to může být všechno kompletně, jako jak to tady vypadá, tak to je asi za nás všechno v pořádku, za nás všechno dobré. Počasí se usmířilo nebo pršelo? Pondělí, neděle to nebylo úplně ideální, průvod jsme teda každý den nějak zvládli. Bohužel jako museli jsme to přesunout do tělocvičny, ale dneska jako úterý už bude kompletně venku, takže za to jsme taky rádi. Na co se můžeme dneska těšit? Tak dneska my jsme teda už máme za sebou teda od 10 hodin vyhrávání po obci, kdy jsme vybírali s kapelou, my jsme vyhrávali po obci a teďka večerní zábava, dojdu děvčata v kroji, v chlapeckém kroji a my si připravíme nějaké srandy. Při čekání na příchod děvčat alias šohajů na taneční parket jsme zkoušeli přemluvit Stárka, aby nám alespoň naznačil, jaké překvapení nachystali. Prozradíte, co jste připravili za scénku? Tak to asi nechám, všichni se nechají překvapit, ať přijdou a uvidí co bude. Tak jenom naznačte. Toto vyjde až za 3 dny, toto nikdo nebude vědět, to nikdo neuslyší. Tak pokus číslo 2. Co jste si připravili za scénku? Tak letos jsme se pokusili nějak nachystat nějak něco na styl Masterchefa, že jo, televizní show, tak doufáme, že to vyjde hezky a že se to povede. Děvčata v krojích šohajů měla krásný nástup na písničku C-čka od Michala Davida, také si připravila vtipnou píseň čitou na míru členům chasy. Od kolika hodin už chodíte po dědině a tancujete? Tak kluci vlastně chodí už od 10 od rána a my jsme měli taky vlastně sraz v 10, aby jsme to tady uklidili pod zeleným a připravovali jsme to tady tak do odpoledne, museli jsme uklízet a chystat výzdobu. Jak se vám tančí v mužském kroji, je to lepší než v tom dámském? Je to spíš také volnější celkově, že už nemusím na sobě tolik sukní a můžeme se tam víc zhýbat, ale zase to odnáší starosti. Co jste dneska připravili, nebo budete mít spíš překvapení od šohajů? Tak kluci vlastně budou scénku dělat, takže to je pro nás takové překvapení a my jsme jim vlastně udělali překvapení, že jsme připravili vlastně ten tanec a složili jsme jim nějakou písničku, co se vlastně za celé ty hody stalo. Zatančili jste krásný verbuňk, kluci vám dali ještě i přídavek, abyste si to pořádně užili. Jak dlouho jste se to učili? Je to spíš takové, jak kdo každý odkoukal, nebo jestli se někdo s někým učil. Pro mě to bylo, že jsem to spíš odkoukávala od ostatních a snažila se potom sama. Kde jste vzali pánské kroje? Tak já to mám vlastně zděděné po mojí mamce. Takže vy si vlastně musíte připravit dámský i pánský kroj? Ano, je to tak a většinou je to i náročné ta příprava. Koho očekáváte z přespolních? Vyloženě, že bychom očekávali, tak doufáme, že okolní chasy se k nám dojdou podívat. A oplatí nám, že my jsme vlastně se u nich byli podívat. A kde byste byli všude na návštěvě? Tak určitě v Josefově, v Prušánkách, Moravské. Když jsme v úvodu viděli ty gauče, tak jsme si řekli, tady bude scénka přátelé. A nebyla. Tak jsme alespoň v rychlosti nacvičili závěrečnou znělku, protože chasa a hody, to je vždy o přátelství a přátelích.